Pokud jste milovníci luxusu, máte rádi etnostyl, ořechové dřevo, žulu anebo kůži z leguána, tak u Alnusu jste na správné adrese. Naše firma dělá zakázkovou výrobu luxusních a i moderních interiérů v různém stylu, v různém žánru, kde podle potřeby zákazníka vytvoříme originální design. Kromě toho, že má velice zajímavou kresbu, která navazuje, takže to nevyrábíme jak sektoroví výrobci, že bychom vyráběli jednotlivé skřínky, ale vyrábíme to tak, že když se podíváte na tu 4-metrovou dlouhou sestavu, tak vidíte, jak navazuje kresba dýhy. Takže si dokážete představit, jak asi ten strom musel být velký, který vlastně nám umožnil tady tu kresbu. Tato kuchyně, kromě jiného, má zajímavé vychytávky technické, například všechny šuplíky, všechny horní skřínky mají elektromotory, zásuvky na odpadkové koše, stačí zatlačit loktem, rozvidí se to a tříděný odpad můžete využít. Jsou tady vestavné reproduktory, v té krajní skřínce je na zakázku vyrobený subwoofer, který rozezní přes podlahu celkový ten prostor. A pak vepředu i vzadu jsou vestavné reproduktory, které jsou za tou tapetou a je to taková vychytávka od nějaké německé firmy, která dokáže rozezvučit prostor i bez toho, aniž by tam byla jakákoliv mřížka. Hraje to opravdu přes zeď. Chodí k nám náročná klientela, za tyto interiéry zaplatí to, kolik chce do nich investovat. Tak jak jsem říkal na začátku, děláme kuchyně i za 200 tisíc a děláme kuchyně za 5 milionů, takže záleží na zákazníkovi, kolik do nich chce investovat a podle toho my zvolíme design a použité materiály.